Čau všichni, tady je Vysoused a vítejte u dalšího dílu ze hry Dark Souls. Dneska se pokusíme dostat tam, jak jsme se snažili dostat minule, přes ty... jak se jmenujou? Přes ty boss, prvního, přes toho druhého bossa, co jsme potkali. Já si nemůžu, jo, přes Tauruse. Takže snad se nám to konečně zadaří. Protože se tady s tím mažeme celkem dlouho. One shot, one kill. Jeden. Tak na mě půjde on. Ne, ještě ne. Ještě ne. Už. Tak. Ty vole, já nemám štít. Wow. Sekni. Sekni. to jsem se teďka trošku lekl. Já chci tam to a tam musí taky něco být, když to tak hlídaj. Jo, já jsem na něj úplně zapomněl. Dej ten vzdálený útok, dělej. Nebo takovej. Ty vole, já jsem si, že mě sundal. Zase mu netrefil. On si mě málem přitáh. Přitom už to měl sevřený. Už pojď. Jelo. Kolik měli tady tihle bossové na začátku životu, když jsem je zabíjel poprvé? To měli taky jako jenom 1200 nebo tak nějak. Je to možný? Tady jsem minule zemřel, protože jsem se ho snažil udeřit a spadl jsem. Takže teď na to musím dát větší pozor. Berem souly. No to jich teda bylo. To ani nestálo. Tak pojď. Hop. Jeden. Druhej. Dobrý. To bychom měli. To teď kdyby mě zhodila ta jeho padající mrtvola. Co je tady? To vypadá, že je klid. Jo, tam je nějaká truhla. Ty vole. Ouč. Pusně. Pusně. No tak. Ty vole, ty mě obereš o všechny životy. Ty krávo, to bylo hodně těsné. Jeee. Hajzo. Já tady nechci zemřít. Já vím, co udělám, já si vezmu fireball a dám ho z dálky. Jestli se teda nerozhodne ještě nějak tady útočit jinak. Kde to mám? Tady. Počkat. Já jsem teď zmatený. Já jsem zapomněl, jak se to používá, nebo co. Jsem blbej. A jo. Bude ono. Šup. Ježíš, 28. Co to si moc nepředali teda. To mě spíš dřív zabije. Nic pak takhle ne. Takhle teda ne. Aha. Dobrý no. Co to má být? Kam jsem se to propad? Takže celý znova. Super. Ty vole, jsem propadl texturama. Kdybych aspoň věděl, kam to bylo. Kdybych mohl hejbat kamerou, jenže já jsem nemohl ani hejbat kamerou. Takže celý znovu. Jsem padl tam někam. No super. Tak
pojď. Jde už? Jde? Už jde? Takže já si na ní musím dát pozor, jenom aby mě netrefil tady tím svým prvním útokem. Odhledu, že stasím tímhle. Šup. To se dá stíhat. A teď se podívám, kam jsem to spadl, ty. Tam k té lávě? Si jo, čověče. Že bych šel teďka za tou kaprou, za tím kaprou, kapra demonem. A ah, já na něj vždycky zapomenu. Cože? Jak weapon broken? Sakra. Ty kryt. On mě zničil zbraň. Tyhle jsou nepříjemný. Tak moment, co se mu to povedlo? 208? 187? Co mě udělal? Mě rozbil nějakou zbraň? Teda aspoň to tam píše, jo? Kapra. Ty vole! S váma jsem teda nepočítal. No, kde se proto? Jehe, to jsem si dovolil něco lepšího teda. Soul of a Brave Warrior. Koukneme na druhou stranu. Už nic není, ale já se potřebuji dostat tam k té truhle. Přes ty červy. Je, já jsem na něj chtěl skočit. Sakra. Bohužel. Tak ho sundám tady v tom otevřeným, to je jednodušší pro mě. Kde? Jsem někde zase, že? No, že se ptám. Hej! Hej! Ještě dneska? Jsem nestih. No, pěkně. Utrhl jsem se, ty vole. Bylo blbý, já jsem ho netrefil vůbec. No nic, jdeme dál. To je blbej ten druhý úder, on není tak daleký jako ten první. Tak já ho nikdy netrefím. Tak pojď. Dobrý. Na mě nepadne ještě. Na co mi to je? Já vím, že třeba tady s těma levou budu zase dělat, on mě zase sundá strašně. Musím dříve, když se zpamatuje. Jo, tak, takhle on. 10, aha. 23, aha, 149, mhm. Takhle on to dělá. No nic, tak já zkusím ještě dál. Ty vole. To by mohlo být problém. Oni jsou za mnou. Seru na vás, jdu domů. Large Flame Ember. Pěkný. A když už ty Homeward Bow máme, tak proč je nepoužijem? Opravím si tam aspoň hustý vybavení. Co mě zničil, ta má, to je pěkně nechutnej, ty oborec. Takže, repair equipment, co potřebuji opravit. Tohle si opravím, když jsme u toho. Tohle mě asi zničilo, no jasně.
to nenosím, co nosím, do to nosím. A ještě tady... toto. Tak, to bychom měli. 5000 soulů, mě zbylo, slušný. A jdeme projít tou možnou bránou, nevím, co mě za ní čeká, uvidíme. A kapra tam zase stojí. Ale to už mě teďka nedělá vůbec žádný... Jej! Tam už za ní nemusím, tam po mně nepůjde. Jenom si nehrát na hrdinu a nechytnu dřív, než tam dojde. Označ ho. Ano. Je, já jsem dělal blbost. Uf. Já jsem to nedržel v obou rukách. Proč jsem to nedržel v obou rukách? Zase ten. Kašlu na tebe. To jsou pěkně opravdu ti. Nepřátelé. Ještě zamedu tady s těma. Vedle. Nemůže backstep. Tady nic není, tak jdeme tam. Kdo ví, co nás dva ještě čeká, tak pojď. Sakra. Byl jsem pod pupkem. Ale zase ne tak moc. Uhni. No. Přesně proto. Ty vole, já jsem creepl. Já se musím dostat k němu zase. Ty vole. Už potřebuji jenom pár úderů. Ale on taky. Ty vole. No. To nešlo úplně podle plánu. Neuskakuj mě. Ještě dva. Ještě jeden. Jo. Mám ho. Hajzl. Démon katalyst? Nevím, co to je, ale hodil by se tady bonfire. No nic. Tak jdeme dál. Podívám se, co jsem sebral. Démon katalyst, jestli je to zbraň, nebo co to je. Démon spear. Ne, čověče. To se pak budu muset podívat. Teď jdeme dál. Tohle jsou zatím jedni z nejlehčích nepřátel v celé hru. Stačí nenechat plivat a je to v pohodě. Kam beru tyhle schody? Nevím, nejdřív se podívám na tyhle schody. Jo, ty vedou někam nahoru. Tak, prvně nahoru, pak dolů. Uhni. Uhni. To je v pohodě. Já si to projdu raz, dva. Tak si tohle budou jediní nepřátelé, kteří tady budou, i když ve větším počtu. Duši, se dá. Díky kluci, tam jsou nějací velcí. A ti jsou stejní.
Co jsem to udělal? Sakra. To jsem asi úplně nechtěl. Kam mě to mělo odvést? Jo, já se podívám, kam mě to odveze. Ježiš, co to tady zas bylo za telefon? Jo, pěkný, to je to, kde jsem minule nemohl. Super. Jedeme zas dolů. Ježíš, co to je? Ticho, babo. Zběsile píše nějaký na Facebook. Tady jsem byl? Jo, tady jsem přišel, takže já zkusím druhou stranu. Dobrý, co mě tady čeká? Je, to nebylo v plánu. Jo, to se dostanu tady na začátek, super, tím to mám usnadněný. A můžu jít tam tou spodní cestou. Hop. Oh. Teďka to jdou ti bosové podezřelé jednoduše, to se mně nezdá. Šedeme dolů. Uvidíme, co bude v DLCčku, no. Bonfire. Sláva. Hlavně nezapomenout sednout. Šup. Tak, právě. Jo, mám 30 000 těch, takže použiju asi nějaký duše, když už jsem u toho. Abych si zvýšil level. Šup, šup, budu potřebovat tak 40 000, bych řekl. Zkusíme. 40 000. A teď. Vitality, Endurance, Strength, Dexterity, zkusím. Jo. Nevím, jestli to má ještě nějaký efekt na tu zbraň, co teď mám. Jo. Divný místo. Kdybych zkusil skočit sem na bok. To už se pak nedostanu nahoru, ale. Já to zkusím, mám tady kousek bonfire, nemám žádný souly. Třeba tady něco bude. A nebo taky ne, že? Jo, je tam. Dobrý, to jsem nemohl předtím vidět. Soul of a Brave Warrior. Tak, a teď jak dolů. Za duši jsem obětoval svoji. Ten pád nepřežiju. Asi. Že musím zkusit skočit tady na tohle a trefit se. Ela, hop. Jo, přesně tak. Nevadí, přežil. Než vlezu tam, tak se podívám sem. Tady nic. Tak jdu projít tady touhle bránou. A je. Kam jsem se to dostal? To je ten čer. Ježiš, ten je nějaký trošku jiný. Ty vole. To jsem měl mít asi fire defense vybavení teďka. No, to nebude sranda. Já se můžu pohybovat jenom tady po tom malým kousku. Haha, to je dobrý teda.
Šup. Jo, půlka života pryč. Uvidím, kam doběhnu. Tady něco leží, nestihl jsem to, proto dojít. Tak znovu a lépe. Ty vole. To bude asi trošku obtížnější, než byly ty poslední posové. Už jen podle toho nástupu. Tady si neubrat životy. Hodit si equip plnej na to, na proti ohni. A uvidíme, co s tím zmůžu. Tak. Jsme tu. A jdeme mít vybavení, takže... Fire. Plus nula. Jo, to už jsem na zbraních. První zbraň. Si tady nahoru nemáme nějaký štít, který by mě aspoň trošku chránil proti ohni. 170. 40. Počkat. A jo, to byla ta zbraň. Fire 0000000, takže to nic. Helma. Fire defense 722. To zatím nejvíc. Takže 22. 26. Smogová helma. Berem. Tady to bude. Tady je to kolik? 58. Bude něco víc, ty jo. Je nejvíc. Fire defense 32. 33. Tady už asi víc nemám. O, 33. 49. Tady asi taky nic lepšího nebude. 49. Tady bylo. Jo. No, tak to bychom asi měli. Co ještě tady něco proti... Mám tady něco proti ohni. Increase of HP, maximum equip load, defense, boost fire defense, jo. Tak. Tak, a jdeme na to. Já se zkusím teďka rozběhnout pro tamten předmět okamžitě. Než on se dostane ke mně. Šup. Jo, to vydrží trošku díl. Tak. Tak. Šup. Green Titan Shard. K čemu mi to je taková věc? Tak a jdeme na něj. Počkáme, co nám předvede, abychom aspoň zjistili jeho útoky. Budu blíž té lávy, abych měl kam uhýbat. Co vy hlavy tady? Je. Kdyby si nechal aspoň chvíli ležet, abych měl šanci utrefit. Přesně tak. Jak se ti to líbí? Hlava pryč. Orange chartering. Oh. Minus. Yeah. Trefil. A už než víkám. Počkej, když má zase tak tolik života. Jsem ho skoro zabil. Nevím, kam padne. Přímo sem. Zabij ho. Já nemám žádnou staminu. Ano, asi. Pojď ještě jeden. Ne. Já ho nemůžu trefit. Jo. Mám ho. Vím, že to není žádná krásná taktika, ale... Yeah. Jo, ten tady byl. Humanity, Humbert Bone, kolik soulů? Prosím, hodně. 40 tisíc. O, tak dá se. No a... My teď musíme zpátky teda. Šup. Co jsem to sebral za prsten? Teď mi se mohl hodit. Byl takovej, že ho poznám na první pohled, jo. Ryu si sláva Dimitri, jo, ten se hodí. Poškození lávou sníženo. To je krása. Kam se dostanu tam, a?
Zkus mě. Ty jo. Tak co to je? Zkus mě. Ne, tak tudy nemůžu asi, ty jo. Ale kam mám jít? Ze zvědavosti se podívám sem. Se mrknu semka. Taky nic. To je divný, já jsem teďka trošku mimo a nevím, kam mám jít. A hele! Tady to někam vede. Bonfire a Solar of Astora, je to on. Nejdřív zasedneme, utratíme souly. Mám na max? Aha. Je to on. Why? After all this searching. A co nemůžeš najít? Why? After all this. Nevím, no. Jdeme dál. Tam něco je velkýho. Rád nepoznávám, co to je. Ty krávo. Chcu tam jít nebo nechcu? Lost Izalith. Jo. No. Dobrý. Takže tady já to ukončím, protože si nejsem jistý, kam mám jít dál, jestli tam mám jít, nebo jestli teď už mám vyrazit do DLCčka, to nevím. Takže já to tady zatím přeruším. Podívám se, kam by bylo teďka nejlepší jít a uvidíme se zase příště, takže zatím čau. A to vypadá na ty... Na ty polomrtvý draky, co jsem už zabíjel. No nevadí, tak uvidíme se zase příště, takže zatím...